Jsem Maki a vítám z kasa dalšího Roblox s Vendou. Dneska tady máme po hodně dlouhý době, respektive u mě po hodně dlouhý době elevátor, výtah. Máme tady vtipný výtah, stranodolní výtah, něco v tom smyslu. Za náma tady vidíme týpka z Mimoňů, taťku, nebo jak mu říkají, nevím, prostě je to taťka. My se do toho vrhneme, myslím, že jsme ho nehráli nikdy, takže jsem zvědavá, jestli nás to opravdu rozhodněje, protože to si budeme ty strašidelný, jakž takž něco je strašidelný a něco je spíš jako stupidní. Takže uvidíme, jak na tom budou tady celkem velký výtah. Ty musíš jít nahoru. Cool, hele, ale to se bude dobře používat kvůli něčemu. Nevím, hele, co to je? Among Us. Počkej, a to je vtipný. Počkej, Minecraft Among Us. Nevím, pojď do ledru. Můžeme do ledru. Jo, tamhle vidím. My jsme jakože venku. Okay. Ale můžeš vylíst. A tady je někde úplně totálně pidí. Vůbec totálně teďko nechápu, ale dobře, nevím vůbec, co se děje, někdo teďka, tady kuchá furt. No, on furt jakože, ať máme volit jako červenou. Je to zajímavý. Dobře. Vážně? To je fakt divný. Okej, divný to nebylo, bylo to divný, ale okej. Doufám, že to další bude to trošku lepší. Je tady fakt hodně těch... za zvuk? Já nevím, znělo to jako kočka a Radikal má divný obličej. Jo, no já jsem si pár říkal, že co to zase Radikal má na ksichtu a to podle mě takový... má jenom v té minihře, ne? Ale on to má i na Discordu lidi. Aha, co to? Prosím. Možná až moc hlučný na mě. Zvuky mám na nejmíň, nebo respektive Roblox je na nejmíň. Jo, já jsem tady mohl vlézt do baráku dokonce, jo? To očividně můžeš. To se tu kurňa děje! Já nevím, to je kdyby, já nevím, jak kdyby byla apokalypsa a najednou jim všem švihlo. A začali řvát. A začali řvát. Teoreticky, když se tak vezme, zamyslíme se, jo? Hodně často tady mluvíme o apokalypse, ohledně zombíku. Tak co když by byla apokalypsa, ne zombíku, ale... tím, že jako lidím úplně švihne a začnou přesně takhle křičet. No, a tím, to je taky zajímavá představa. Tím, že začnou takhle šíleně křičet, tak jim potom pukne hlava. Je, běž na stranu. Jo, na stranu. To si pamatuju. Ne, on nás chce nasát. Kirby, nech toho. Nikdy jsem nepochopila, proč Venda má tak rád. Kirbyho? Jo, nebo obecně Maria. A, tak prostě, už to tak je. A my tady něco máme, co mluví? To je asi tohleto? Já nevím. Spíš možná občas mě přijde, že některý lidi mají jako nějaký zvuky equipnutý. Jo, tady má nějaká typka, zatím to nepřijde teda vtipný, ale takový úplně jako, že si říkáš, no a co to je? Jo, no, taky se tak říkám. A, Dortyber! Můžeš žrát. Já chci velký, a k čemu? Nevím. Ale nějaký jsem sežral, ale nevím, jo, asi, k čemu to je. Asi dva. Kdy mám meč najednou. Je tady přední a budeš mít čapku. Už ji nemáš. Ne. Já chci čapku. Mám věc, co nemá Venda. To asi nejvíc miluju na těchto těch výtazích, kde prostě něco dostanete a ten druhý to nemá, že jo? Prostě... to zbytku! Miluju. To nemá být, tak. To je fakt asi největší potěšení na tom výtahu. Ne. Jo. Dobře, tak jdeme dál. Pozor, máme tady nějakou doktorku. Paní doktor doktorka. Doktor is over there. Ok, jdeme teda tam za ním. Ježišmarja, to je moc rychlý. Rychle jdeme za doktorem. Máme jít za nějakým pacientem. Ježišmarja, co to mám v ruce? Proč mám vozejček? Tady je pacient. Free will. Nevím, a to totálně vlastně... nechápu. Máš taky vozejček? Ježiši Mario! Co tam je? Kdy tady hoří? Co tam bylo? Ježiši, víš to, že ty nemáš vozejček, ale kočárek. No, no jo, ticho. A já jsem teda třeba očekával, že do toho někoho můžu dát, ale nemůžu. Nemůžeš, ani když na to kliknu. Ne, nemůžeš, fakt že na škoda. Na škoda, já jsem chtěl tam mít třeba makinu.
Tak nic, musím těch mít nebudu. Kočárek. Ježiš, touch for free admin. Jo, byli jsme pranknutý. A teďka pojedeme furt dostat do kolečka. Sakra. Furt budeme skákat, no ne skákat, ne. Takhle lítat. Já jsem vyletěl ven. Ne, když budeš skákat nahoru, tak můžeš i odtamtud vylíst. No, já jsem vypadl ven, takže nemám už ani ten kočárek podělanej. Víš, co bych nechtěla? Nemít kočárek? Nemít kočárek, ano, a já ho nemám. No právě. Takže to je blbý. A zase nepřišla jsem o věc, která je v podstatě limitovaná, když se to takhle jsme tady. Na tu chvíli. Jicho. Ne každý jí má. Jicho. Jinak teďka slyšíš v pozadí, jsem tam tu písničku takovou, já nevím k čemu bych to... Ne, tohle jo. To je fakt divný. Až tam bude, tak tě upozorním, pak si posadni tu písničku, já ji úplně někde slyším v nějaký hře. Ale absolutně nemám šajna, kde jsem ji slyšela. Dobře. A ten tady tohle... Já jsem to taky moc nepochopil, co to sakra bylo. Jo, ale to měl každý svoje. Nevím. To měl asi každý slovy, protože pak jsem taky to svítila. Ježišmarja, ne, Baldi's Basics. To znáš nebo ne, Maki? Jo, to jsme něco jsme dělali, to s tou matikou. Přesně tak. Co si tak vzpomí... Že slyšíš ty zvuky divný? Nehorázný třískání do dveří a nehorázný smrad, protože momentálně mi holky zase zbyly pod nohama a brutálně smrděj. Já normálně, oni fakt tlejou. Ne, že ne. Psi jsou hrozný na smrad, když prdějí. Já jsem umřel. Fakt to je smrad, jak nevím. To bych radši čuchala Vaškovi nohy. Fakt jako, normálně bych je očuchávala úplně jako nejradši, než čichat tyhle ty dvě. To je pro mě hrozný. Pozitivní. Já bych si možná čuchala i k nohám mý mámy a to je fakt děs. Na celou místnost, tohle je horší. To už je fakt divný. Ne, její nohy jsou fakt horší. Její nohy jsou fakt horší. Jinak je blbý, že jak každý ten člověk má nějaký ten zvuk a jak to všichni pouští, já se dělím, že jim to trošku nevadí, jo. Nebo mají taky vyplit, ježiš, tam moje... Motomoto. Ano, motomoto. Motomoto. Ježiš. Nechápu, že teďka spadlo, ale kej. Taky nechápu, všude ten zvuk. Teďka je ta písnička, jak on jde k tomu, k té vodě, pokud se nemýlim. Jo. Jinak, Maki, hele, co mám? Máš taky tako? Ne. Já jo. To nevadím. Vrátím se zpátky k těm zvukům. Podle mě mají vyplý zvuky a sami to pouštěj, aby srali ty ostatní s tím. Je to možný. Protože, jo, vede se jim to, protože jim fakt je to úplně, moje uši, ale nic s tím neudělám, že jo. Mám kladivo, proč máme kladivo? Nevím. Jo, tady musíme zničit. Ježišmarja, co to? Zabijte bose, tady je nějaký boss, 30, level 35 boss. Ne, to ani nejde zabít, tak já nevím. Ne, jdu tady do baráku třeba. Ježišmarja, tady jsou nějaký korejky. Boss 1, boss 2, a co teď? Já vůbec nevím, co se děje. Já nevím, třískali jsme tam nějaký bose, ale umřeli, sice nevím, jestli všichni, ale umřeli. Dohle, ty zvuky jsou už na pěst. Ty písničky mě normálně dávají nutkání tancovat. A máme tady Sonika. Jo. Co to znamená, budem tak rychlý, nebo počkej, můžeš se spavnout jako liška? Je, Maki. Jo, jako liška. Já jsem liška s takem. Jinak napište mi do komentářů, jestli jste viděli Sonika 2, který byl teďka nedávno v kinech. My jsme na tom byli a mně se to moc líbilo, moc. Sice jsem asi 10 minut prospala, jo, ale protože jsem fakt byla unavená, to bylo jenom začátek, tam se nic nedělo, pak už to bylo dobrý. Ale možná se mi, já nevím, jestli se mi líbila jednička nebo dvojka. Líbilo se mi to, mě asi jednička taky, jako dvojka nebyla špatná, ale líbilo se mi, až když se fakt něco dělo. Protože předtím to bylo furt takový lážo, plážo, houby z toho. To je pravda, no. Oh, welcome toilet enjoy, co? Mops tady, tady je. No, mopsík. Můžeme být mops? Ježiš, máte si někdo usil. Ježiši Maria. Co to je? Já nevím. A jak to dělaj? No což to je radikál? Já bych se nedivila. Radikále neprť furt. Ne, to tady někdo má jako v ruce, že může...
si jako equipneš jako dvě koule, což jo, má vidím to, to je ta holka. Ale já bych asi zůstala u toho, že to dělá Radikal, takže napište do komentářů ven to, co aby napsali do komentářů něco s Radikalem. Napište, no fuj Radikale. Jo, napište, no fuj Radikale. A doufám, že Radikale se na to koukáš, protože vím, že jako se koukáš na ty videa a vždycky píšeš komentáře, takže... Takže fuj Radikale. Takže fuj Radikale, ano, ano. Ježišmace, tohle to zas, Fortnite mapa. Ježíš, a jo, to jsem se ani nevšimla. Okej. Řekla bych ty lidi, kteří mají tolik zvuku, tak si myslím, že tohle asi hrajou hodně často. Sice nechápu, co je na tom tak zábavnýho, když to jede furt dokola a už musí všechno znát, jo? Ale budiš. To je pravda, no. Mě by to asi jaký pak už nebavilo dohromady. No, mě taky ne. Jakože on se připojil dokonce i Řízek. Viděla jsem, a teďka máme obi. Řízek, škoda, že nemáme to. Ne, já jsem chtěla to tako, nebo co to bylo? Ježišma, co to je? Já mám nějaký shield, můžu vytvářet. Shield? Je, já jsem spadla. Já taky, ale dobrý, můžu se vrátit zpátky furt. Jo, já jsem za tebou hned. Ne, on ne, to ukradl Radikál. Ne, on to sebral Radikále! No, fuj Radikále. Jo, fuj Radikále, fuj. Už, tačím se tady. Již má, haha, koukej, ne, Radikale, nech to, fuj! Give me your Robux. Co? Jako fakt. Aha. Vážně? Jo. To je všechno, jo? To bylo všechno. Ty, chápete to? Já ne. Já to nechápu. Teďka tady někdo pouští nějakou znělku z nějaký starý pohádky, kreslený, jako byl Tom and Jerry, nebo něco takového. Ale nevím, z čeho to bylo, mám brutální chuť si pustit něco takového. Ježíš, a co je tohle? Vůbec nevím, schoďte to dolů, tak rychle vyskoč na to, dám, jdeme dál. Musím si Ježíš schodit tý koule, no. Já něco budu mít, já něco budu mít. Já taky to mám, dobrý. A ještě tu druhou věc, ale tam se nedostaneš. To je to burý, to mám. V pohodě, Maki. Jo. Ne, je to tří. Vendo, pojď se sem stoupnout. To už nestíháme. Žití. Ale běžím. Tady, ne, tak nestíhám. Škoda, tak aspoň další věc. Teď už to vypadá ještě hůř než předtím. Teď to vypadá. Pak. Divně, už mám 7 věcí. No, to je jasný, že máš 7 věcí, že jo? Já jenom tam tři. To bereš. Já dvě. Jako na sobě mám 3. Aha, Vánoce tady máme. Počkat, možná co radši... Co se děje? Dostáváme dárky. Ježi Kriste, co to je? Fakt, hodně dárku, neumíráte tam? Ne, Maki, já jsem pod tím někde dole. Já tady koukám ze stromu. Já chci nějakou věc. Ne, prej nic. Prej nic. Akorát jsem do toho chtěla skočit, jako když skáče třeba z palendy do pouštářů. A moc to nevyšlo. Bohužel. Moc to nevyšlo. Dáme si asi poslední patro? Nebo co tohle? Ježišmar, radši vypadni. Radši ujebám. Ta ruka? Proč tam na to lezu? Já bych na to nelezla. Nic se nestalo. Očividně nic to nebylo, já bych čekala jako, že je čapnou a už... Ježiši, ne, už zase prděj! Zase Radikali. Radikale, fuj! Radikale, fuj! Radikale! Jako jestli Radikale tohle umíš vytvářet, tak máš dobrý kalibr. To teda. Ježiš, yeah. Maria. Někdo zvolí. Radši tam nejdu. WTF, vidíš toho tygra tam? Jsem tvoje holka. Hele, tam se něco děje, tam se něco odhaluje. Co to? Nemám páru. To je nějaký koncert, ne? Nějak vůbec totálně nechápu. Mě by zajímalo, kdo vytváří tyhle ty patra. Jak ho to jako napadne takovýhle hovadiny tam dávat. To je pravda. To je prostě divný. Asi nad moje chápání bych řekla. Ale jako ve všech výtahzích je to prostě fakt všechno divný. To je zase tohle, my jsme okay. Ve vězení. Jo, jsme ve vězení a prosím, chci se dostat, ano prosím, a chci něco dostat. Já se nikam nedostanu.
Nic nedostaneš, prostě se na tebe vysedou. Všichni mají zbraně, všichni to sebrali. Jenom to je dva, úžasný. Měla jsem jít radši k těm zbraním, já nemám ty, to oblečení. Chápeš to? To je tak nevadí, no nic. Ježíš, tam je i dýně, okej, okay, no nic. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, protože už mi trošku jde hlava jako jiným směrem, než bych asi chtěla. Ano, další hudba, krása. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to děsivé, divné a nevím co všechno. Snad příští výtah bude fakt divnější, teda jinější a nebude tak divnej. My se vidíme další videjka, takže se mějte krásně, a co je do háje zase tohle. Já okay. Nevím. Mějte se hezky a čus. Jo, čus a radikál fuj.